Řekl jsem, že ne, Vicky má svých starostí dost, nemůžete jít pořád to opravovat. Ale my to opravujeme, on je rád, když my jsme. Opravdu se budeme zase dohadovat. Co to se tady dohadujete? My chceme, aby nám táto dovolil být s tebou. Nemůžou tě pořád takhle otravovat. Navíc jdeme jenom s babičkou na snídani. Jenomže to bude trošku nuda, protože jenom budete povídat o práci. Každopádně Vicky má svých starostí dost, takže ji nebudeme rušit při práci. Ne, tak asi bude lepší, aby zůstali u mě, než aby se nudili na nějakým jednání. Budeme si hrát, zvládneme to. Fajn, no tak dobře, no. Jo! Tak díky, teď vypadám, že jim nechci nic dovolit, zatímco ty jsi ta skvělá. Prosím tě, o tom to přece vůbec není, záleží na tom, aby si to oni užili, ne? Mhm, když myslíš. Jsi šťastná, že mě máš.